Kipcast. Průvodce kyberprostorem, který pro vás připravují Václav Maněna a Pavel Matějíček. Vítám vás u dnešního dílu na téma moderní čeština jako cizí jazyk, který jsme pro vás připravili s Pavlem Matějíčkem. Dnešní díl je určený všem rodičům, učitelům a zkrátka všem, kteří v létě tráví více času s dětmi. No a protože léto je čas dovolených a s dovolenou máme často spojené také to, že jedeme třeba do nějaké cizí země, kde se mluví nějakým jiným jazykem a my se tam musíme domluvit, tak i ten náš další díl z letního speciálu Letních toulek kyberprostorem jsme pojali jako takový rádce pro návštěvníka cizích země. Jenomže tou zemí není žádná geografická lokace nebo nějaké zahraničí, ale je to svět právě dětí, mladých lidí, kde se mluví často tak, že tomu my dospělí občas ani nerozumíme. A proto tady máme s Pavlem dneska speciálního hosta, kterým je pan Jarmil Vepřek, kterého nejspíš znáte ze sociálních sítí pod přezdívkou Běžící češtinář. Pane Vepřeku, vítám vás v Kipcastu. Děkuji za pozvání. A samozřejmě je tu se mnou i Pavel, který má k tomu slovníku také co říct, protože Pavel je autorem slovníku Kybermládeže, ke kterému se jistě ještě taky dostaneme. Pane Vepřeku, já už jsem to říkal na začátku, že vy hodně cestujete po celé republice, setkáváte se s dětmi, protože děláte různé popularizační přednášky, nejenom teda pro děti, ale i pro dospělé. A zkrátka jste v takovém velmi těsném kontaktu s tou češtinou u mnoha generací. Já když se teďka zaměřím na tu mladší generaci, která je opravdu hodně na sociálních sítích, která je v kyberprostoru jako doma, tak často slýchám na adresu téhle generace, že zkrátka ta čeština jejich je strašně moc ovlivněná negativně různými technologiemi, různými sociálními sítěmi, tím, jak se mluví, různými výrazy třeba ze světa počítačových her. Pronikají ty výrazy opravdu do toho jazyku naší mládeže a těch mladých lidí právě z toho technologického světa, nebo odkud to podle vás jde nejvíc? Tak rozhodně pronikají a rozhodně jejich mluva, ať už to je v jakémkoliv regionu, ovlivněná je. Nedá se říct přesně jako dvěma slovy, odkud to všechno plyne, ale samozřejmě je to internet, je to angličtina. To jsou ty dominující zdroje a je to hlavně nevyhnutelné, protože čeština je s angličtinou v mnohem větším kontaktu, než bývala. Je ta angličtina prostě všude na sociálních sítích. Mladí sledují a budou sledovat dál videa, která jsou v angličtině, ať už to bude britská nebo americká nebo australská. A nedá se jako moc zabránit tomu, aby minimálně ta mluva mladých byla ovlivněna angličtinou. Dvě věci jenom k tomu dodám. Za prvé, nemyslím si, že to, v jaké míře třeba teď dnes v 15 letech třeba používají ty anglicizmy, ať už v textové podobě nebo v mluvené podobě, tak nemyslím si, že v tak vysoké míře to bude třeba za 10-15 let, i když určitě tam toho zůstane třeba dost, to těžko asi odhadneme, jak to bude vypadat za 15 let, ale myslím si, že nebude to tak šílený jako dnes, nebo aspoň ne tak, jak to dnes vnímá spousta lidí jako šílené nebo špatné. A hlavně to druhé je, že podle mě to není jako nutné vnímat jako špatné. No, prostě ta čeština se prostě někam vyvíjí, tak jako i dřív šíleně ovlivňovala němčina, tak i prostě teď ovlivňuje šíleně angličtina, ale jelikož nejsme prostě nejmocnější národ světa a náš jazyk taky není nejmocnější jazyk světa, tak se tomu jako nedá úplně vyhnout. Za 10 let u těch slov, co teď třeba spoustu lidí štvou, tak už zase to přestanou vnímat a zase budou štvát ty novinky, že jo. No, tak to vždycky bylo a vždycky bude. Ať už Jana Husa štvalo něco, co přišlo včera z němčiny, tak prostě zase dnes to štve ty konzervativní češtináře nebo rodiče. Musím přiznat, že já to také nevnímám jako něco negativního nebo něco nového. Možná je to intenzivnější jev, než to třeba bylo před 20 lety, ale zrovna tak jako my jsme třeba přejímali různé výrazy třeba i z cizích učebnic, a nebo zkrátka třeba když jsme se učili angličtinu, tak některá ta slovíčka nám přišla atraktivní a začali jsme je používat v běžném životě. A možná nám třeba rodiče také nerozuměli. Pamatuju si třeba, že v
začátku 90. let jsme začali používat slovo Gamesa, což bylo v podstatě jakoby počeštěná počítačová hra, ale vlastně nebyl vůbec žádný internet a ty technologie byly úplně v plenkách z pohledu dnešní doby. Tohle ale já často slychám spíš takovou tou negativní konotací nebo s takovým tím jako přídechem něčeho, co je jako špatné. A napadá mě, nemůže to být trošku i třeba obráceně? Je možné, že nějakým způsobem třeba ty sociální sítě mohou naopak kultivovat jazyk dětí? Strašně všechno záleží na tom, co si lidi představují pod tím, jako pod nějakou kultivací, protože pro ty mladý to prostě není nic negativního, pro ně to prostě jsou slovíčka, která prostě používají, tím to končí. Jako nepřemýšlej o tom, jestli by měli nebo neměli je používat, prostě přišli a frčí. A pak jsou to prostě ti lidi, kteří jako mají odpor k čemukoliv novému nebo k tomu, co prostě oni neříkali, že jo, nebo oni nedělali. A říkám, tak to vždycky bude. A kultivace, jako pokud by to byla kultivace ve smyslu nějakého rozvoje komunikace, jako, tak určitě záleží, co na těch sítích sledují. Že jo. Určitě i na těch sítích se dá najít nějaký obsah, který je myšlenkově, vědomostně nebo i jazykově obohatí. Je toho spousta dobrých kanálů, ale samozřejmě, když tam jedou pořád jenom nějaký vtipný videíčka, kde někdo zakopne a spadne do bazénu, tak to asi nepovede k té kultivaci, ale každý to má naladěno nějak, ten svůj kanál. Jedna z takových dalších výtek směrem k té generaci, nebo obecně slýchám, že dneska lidé zkrátka málo čtou. Ale já si myslím, že oni možná čtou stejně, nebo možná víc, akorát, že čtou třeba víc obsahu na sociálních sítích. A narážel jsem právě na to, že na těch sociálních sítích publikuje dneska i spoustu třeba učitelů a je tam spoustu fakt jako kvalitního vzdělávacího obsahu, i když je to teda někdy jako, že hledáte jehlu v kupce sena. Že já se třeba potkávám s docela dost jako konzervativně laděnejma lidma, který jsou proti té dnešní mluvě a říkají, že všude je prostoupená angličtina. Paradoxně jsou to lidi, kteří jako tu češtinu třeba ani dobře neovládají, používají vlastně spoustu nespisovných výrazů. Když jim pak řeknete to, co jste zmiňoval vy, že čeština je prostě brutálně ovlivněná latinou, němčinou prostě a podobně, tak oni to v tom jako nevidí. Oni jsou prostě proti té angličtině, protože to je něco z Ameriky, je to něco divného, špatného, co tady podle nich nikdy nebylo. A zajímalo by mě, jestli jako je možný, že prostě jednou to tu mladší generace začne jako třeba natolik štvát, že se ten jazyk posunul takovýmhle jako směrem, kdy začnou vytvářet takové ty jako smrkonosopleny a další věci. Nevím, jestli je možné, že by to vzešlo od nějaké té nejmladší generace. Když už by byl nějaký takový šílený pokus, tak spíš od někoho staršího, ale myslím, že to nemá moc naději jako na úspěch. Rozhodně je možné, že se sejde nějaká komunita učitelů, kteří budou bojovat za to, že tak budou šířit podle nich teda osvětu, nebo jak tomu budou říkat. Ale nedovedu si prostě představit v dnešní době, že by něco takového se mohlo stát, protože ten vývoj komunikace sociálních sítí a i ta rychlost, s jakou přejímáme ta nová slova, je absolutně nesrovnatelná prostě s těmi 20 let zpátky dobou nebo na to 40 let zpátky. A jako nic nenaznačuje tomu, že by se to mělo nějak brzdit. Naopak si člověk říká, co přijde za 14 dní už, protože už si ani nedovede představit, co přijde za 10 let. Přijde mi, že nové technologie, umělá inteligence, teď prostě 2 roky téma, každý den skoro, co nám přinese. A jako moc nějaký obrození si nedovedu představit. Bylo by to nějaké myšlenkové národní obrození, ale jazykové je asi nemožné, myslím. Ono to totiž jako nikde nezaznívá, češtině se baví vlastně jenom o té jako češtině, já od toho nechci jako utíkat, ale třeba vnímáte nějakým způsobem to, že tohleto, to jako poangličťování se vlastně jako děje i třeba v němčině, polštině, prostě slovenštině a jako jiných jazycích třeba okolo nás, u našich sousedů, že to není jenom jako specifikum češtiny, že se tam jako nahrazují slovíčka prostě. Ne, tak všechny ty módní výrazy, co z angličtiny, co používají mladí, tak používají globálně. Všechny mýmy, všechny cringe a tak dál, prostě není snad stát na světě, kde by to ti mladí neznali nebo nepoužívali. Myslím, že to totálně propojil internet jako komunikaci těch mladých, říkám globálně. A určitě budou různé pohledy, třeba u té starší generace, možná to některé národy nekomentují tak konzervativně jako u nás, ale na to nemám žádné průzkumy, jako jak moc jsou starší generace nespokojeny s mluvou mladších.
Já si vzpomínám, když jsme přišli s podcastem a začali jsme ho sdílet třeba v některých facebookových skupinách, tak nám tam začali lidé psát, že oni nevědí, co je podcast, že nechtějí poslouchat podcast a ať tomu říkáme rozhlasový pořad. A to byli normálně učitelé. A já jsem tehdy, ale protože my jsme takový ten národ, který prostě miluje autority, takže jsem vždycky musel argumentovat nějakou autoritou, tak jsem se třeba podíval na Český rozhlas, který měl už tehdy před těmi lety sekci podcast. Já říkal jsem, ne, to je prostě normální pojem, který se v češtině používá, už je to jako ustálené, nic se neděje. To samé, jak jste mluvil třeba o umělé inteligenci, tak výraz promptování je něco, co asi už se nebude hledat nějaký český ekvivalent a přesně jak jste říkali, jako mně se nezdá, že se děje něco jako nepřirozeného. My jsme ale přeci jenom dneska říkali, že se budeme zabývat tím, jak se dorozumět a že ty děti a mladí lidé často používají slovíčka, která třeba vůbec nechápeme, anebo možná je chápeme třeba v nějakém jiném významu. Takový první výraz je banger. Banger, já osobně netuším, jestli se u mladé generace vyvinul nějaký boční význam ještě, ale já to znám jenom z hudebního prostředí, jakožto hit, který se prosadí prostě, nebo nastartuje kariéru nějakého zpěváka, většinou rapera, že? Já bych tady do toho možná takhle jenom střelil, než budeme pokračovat další slovíčka. Takže vlastně ty děti si to často přiohejbají a přiohýbají si to často blbě. Já se třeba často potkávám s tím, že nějaký jako počítačový termíny oni používají vlastně jako špatně, že ten význam si vlastně jako posunou úplně někam jinam. A teď jsem zrovna třeba u bangeru slyšel, že říká, kámo, tak to se ti povede dobrý banger, to si zandal. Jo. A oni tím vlastně jako chtěli mu jenom jako vyjádřit jako úctu hold, že se mu něco povedlo. Že něco se povedlo obecně, jasně. Jo. Jako, že se zobecnil ten původní význam. No. Přesně tak. Já teda jsem se takhle podobně setkal s výrazem chill. Vím, že hodně dneska děti říkají chillovat. Já chápu, jako, že je to něco jako relaxovat, odpočinout si a tak. A ptal jsem se tuhle při výuce svých studentů. Měli jsme tam notebook, byl, jak jsem se ptal, jak je nabitý a oni říkali, pane učiteli, ta baterka je v chillu. Jasně, jako v pohodě, no. Jakože zatím dobrý. Já bych to přeložil asi, když se říkalo, vlastně já jsem to jiný nepoužíval, ale říkávalo se zase nějakých 10-15 let zpátky hodit se do pohody, že jo. Tak to myslím, že je takovej hodně přesný ekvivalent, ale chillovat jsem nikdy nepoužíval jako přirozenou cestou, ale teď už to často používám na sítích, jak tam zahrnuju různé slovíčka a čekám zase, jestli to ocení ti mladí a jestli se ozvou ti staří. Jako, a často mi napíše nějaká maminka nebo učitelka, češtinář by se asi měl vyjadřovat jinak, že on nechápe, prostě to dělám schválně. Teď jsem třeba napsal v neděli, tuším na Facebooku, jsem se koukal na Kdyby 1000 klarinetů, že tady prostě 60 let starý film. Dlouho jsem to neviděl, teď jsem se podíval skoro na celý a napsal jsem na Facebook, že jo. Kdyby 1000 klarinetů je takový jakoby doslova, jakože kámo for real masterpiece, nebo něco takového, že. A asi 3 lidi mi tam napsali, jakože, co to je za vyjadřování od češtináře. Říkám, ale to přece už musí být jako obrovská dávka nepochopení jako vtipu nebo ironie, jako že jim nedojde. Přece tam nedám jako přirozenou cestou 10 vycpávkových slov, jako. No a dá se říct, že jste s tím chtěl trochu vyvolat flame? Jo, to já chci, no. Já se považuji jako za takového light trolla, jako odlehčenou verzi. Já občas mám náladu jako právě vyprovokovat tady ty konzervativce. Ale jinak proti nim nic nemám, vůbec ne, že bych já je neměl rád, ale nemám úplně rád to, jak oni to vnímají, no, ten proces vývoje češtiny a když to pak přenáší třeba jako učitelé i do školy, tak to už nemám rád dost, ale nejhorší je, když jim nevadí učitelům třeba jenom ty anglicizmy, ale vadí jim fakt jako ta nespisovná čeština a vadí jim třeba na chodbě o přestávce, že jo, to takový jako potkávám kolegy a to mi přijde jako psycho. A není to trošku cringe? To je moje oblíbené slovíčko, skoro. Možná by někdo čekal, že nenáviděné, ale já ho mám strašně rád, protože to mám zahrnuto i ve své přednášce. To je popularizační, kde vlastně v jedné takové jako kapitolce řeším i ty anglicizmy.
A strašně baví, když tam mám třeba 100 dětí a 10 češtinářů a ty děti to všechno úplně bez problémů. Do 10letí, od 12letí, 15letí, je to úplně jedno, jestli jsem ve Znojmě nebo jsem v Chebu. Prostě všichni davově odpovídají, co to znamená ta slova. A ti učitelé často kroutí hlavou jako a neví. Jo? Nebo 2 z 10, jo? A zbytek jako někdy odejdou třeba pryč, jako proč tady tohle tam vůbec mám v té přednášce. Jako fakt zažiju, že někdy jsou naštvaní z toho, že si mysleli, že tam budeme doučovat jako vyjmenovaný slova, nevím, 2 hodiny. Já si přiznám bez mučení, že taky nevím, co to cringe znamená. Cringe, já to překládám, oni vždycky řeknou, ty děti řeknou vždycky trapný, nebo trapnej, nebo něco. A já říkám, no, lepší překlad, já tomu říkám trapnodivný, nebo divnotrapný, nebo odborně tomu říkám sekundární trapnost. Vlastně to není ta trapnost, jako je člověk za sebe se cítí trapně, že jo, ale za někoho. Že vlastně někdo se chová tak strašně divně, jako třeba Michael Scott v kanclu, jestli znáte The Office, tak to je takový typický jako prototyp cringe chování, podle mě, když někdo ten seriál zná, kdy říká strašné věci, nevhodné věci, prostě rasistický a všelijaký a neuvědomuje si to prostě, že jo, kolikrát. A ty všichni tam na ně koukají ty postavy a co to jako je. A člověk, než si na to zvykne, na ten seriál, tak vlastně kolikrát to musí pauzovat nebo vypnout prostě, protože neudrží tu dávku toho cringe chování. Mně to vždycky přišlo takový jako bizár a já jsem to vždycky vlastně jako Boom Room, to se taky pak můžeme rozebrat, vysvětloval jako na Shopaholic Adele, jo, ale tam bylo vždycky prostě jako, protože děti to tak mají spojený s tím, jo, že Shopaholic Adele je prostě cringe a to tak jako byly takový jako sousloví, by se dalo říct. Ale tam jste zjistili, že dospělí vlastně neznají TikTok, už vůbec neznají Shopaholic Adele prostě a už vůbec neznali cringe, jo, a tam jako narážíte na obrovský generační propast obrovskou, jo. A tam jo, jak jste říkal, že jako ty lidi odcházejí, mně už se to stává občas taky, jo, já dělám spíš teda jako technické přednášky, ale někdy už tam jako taky těm lidem říkám, hele, jsem v kontaktu s mladýma lidma, ještě jsem ajťák, používám prostě jako spoustu výrazů, který třeba nebudete dávat, tak mi prostě jako řekněte a já zkusím jako zpomalit a vysvětlím to, jo. Ale někdy jako zjišťuju, že by potřebovali takovou tu živou rybku do ucha, jak bylo ve Stopařovu průvodci po galaxii, aby jim to jako lifetime překládalo, jo. Od těchto kritiků často mám pocit, že zaznívá něco jako ve smyslu, že když ty děti používají tyhle slovíčka, tak oni mají pocit, že ten jazyk si jakoby zjednodušují. A někdy mám takový pocit, že je vnímají, jakoby byli nějak jako intelektuálně na tom hůř, než oni, když oni chodili do školy. A zkrátka to, že někomu nerozumím, tak ještě přece neznamená, že ten jeho jazyk, on může být přeci stejně bohatý, akorát třeba zná trošku jiný slovíčka. Nebo máte třeba jiný názor na tohleto? Já často se setkávám s tím, že mi učitelé říkají, že třeba žáci používají tohle slovíčko, jim nevadí, že ho používají třeba, ale říkají, tady máme další 10 synonym třeba pro ten význam v češtině a většina z nich dokonce třeba je slovanského původu a ne z němčiny, ale ty děti jako nejenže nepoužívají, ale že prý jako třeba neznají ty významy vůbec, jo, že ty výrazy neznají. A to už jako určitě i já třeba vnímám jako trošku, že to je škoda. Jo, že když budou číst už aspoň nějakou tu povinnou literaturu, tak tam spoustu slov třeba nebudou znát. Že to je škoda, že by bylo super, kdyby tu zásobu měli jako obohacenou, ne nahrazenou. Jo, ale i u toho prostě vím, že, jak už jsem řekl několikrát, že s tím nic jako asi neuděláme. No, jako, protože nutit je jako na sílu číst to Jiráska, nebo nenutně Jiráska, ale prostě romány, které byly napsány před 70 lety úplnou vědou češtinou, tak asi neklapne prostě, nebo klapne to jenom u pár jedinců, ale určitě ne u třetiny nebo poloviny, nebo dokonce většiny. For real, myslím, že to neklapne, no. Jestli jenom můžete rozvést, co to znamená, protože já jsem teďka slyšel říkat jednu holčinu před školou a ta druhá jí řekla, ať to neříká, protože to se říkat nemá, má se to jenom psát. Já jsem myslel, že nám chceš frnknout, Pavle. Ne, to je jeden z výrazů, co tady máme na pana Vepřeka připravený. To už jsem taky zažil, že jsem odposlechl jako někde u studentů na chodbě, taky, že mají různý postoj k tomu, jestli se ty výrazy používají jenom v psané podobě nebo i mluvené, ale
Myslím, že jsem to slyšel už hodněkrát jako vyslovit, ale než jsem to slyšel poprvé nějaké ty zkratky jako v mluvené češtině, tak jsem jako byl dost z toho vyjevený, když mi říkali učitelé někde v Praze nebo v Čechách, že žáci jim běžně odpovídají IDK, pančelko prostě, a říkáme, jako tu zkratku znám už celkem dlouho, prostě I don't know, jo, ale nenapadlo by mě, že tak budou odpovídat jako v hodině, že pak budou vyslovovat ty hlásky té zkratky, jo, ale očividně i to se nějak rozrůstá, ale tady vždycky dodávám, že tam asi není moc jako důvod se toho bát, že to fakt už jako dělají jen proto, že to je velká moda pro ně v tom věku a že těžko se budou dorozumívat zkratkami, jako zase až nastoupí do práce, jo, v mluvené podobě. Takže myslíte, že to je trošku flex? Myslím, že většina těch výrazů jako trošku je takový napůl vědomý flexení, čili machrování, předvádění se. A to slovíčko taky, to se mě jedna paní učitelka ptala dokonce, co je to flexit, že zná jenom flexu garáži. Nebo... Na druhou stranu, já když se vrátím na chvilku k těm zkratkám, tak opravdu jako učitel mám tu zkušenost, že mi třeba studenti říkají, pane učiteli, tak to teda lol, anebo řeknou, jakože WTF. Jo, a to třeba mi řekla i Bára Jeřábková, jo, která je prostě o pár let jenom mladší než já. A mě úplně ohromilo, že ty lidi při té běžné mluvě používají právě zkratky. Nemůže to být proto, že tyhle zkratky se hodně používají třeba v různých těch messengerech nebo v těch různých jako krátkých textových komunikacích? 100% to plyne z toho, že jo. Celkově přišly nejdřív chaty a SMSky, nějaké ty vlastně portály, kde fungovaly nějaké chaty, že jo, pamatujeme na to. Pak vlastně se to přeneslo ten stejný typ komunikace do všech těch aplikací sociálních sítí. Jednoznačně to plyne z té rychlosti komunikace. Jak by ty zkratky prostě nevznikaly, kdyby nešlo o tu rychlost. Původně vlastně se to hodně spojovalo s videohrami, že jo, kde dřív málo kdo používal ještě sluchátka třeba v těch původních letech a často se chatovalo všechno, že jo. A vždycky říkám, než by to napsal jako celými větami, tak je po něm, že jo, v té střílečce třeba, takže byla spousta zkratek, jako dát si pozor na něco za rohem a tak. Pak to ale přišlo ta rychlost jako z těch videoher celkově do té internetové komunikace, do toho kyberprostoru. A další takovým typem zkratky jsou různé emotikony. Tam by mě hodně zajímalo, jak se na to díváte, jestli to vnímáte jako něco negativního, protože dívám se okolo sebe, že ty emotikony pronikají do běžného třeba písemného projevu. Řeší se třeba nová typografická pravidla ohledně emotikonů, jestli třeba dělat tečku za smajlíkem a tak dál. Co emotikony? To je takové zrovna ta interpunkce, takové moje už dlouho téma. Celkově rozhodně nemůžu říct, že mám něco proti, protože sám je používám hodně. I v příspěvcích, nejen zdaleka někde na Messengeru, soukromé komunikaci. A baví mě to kolikrát, že nahradím slovo tím obrázkem nebo doplním význam slova tím obrázkem. Baví mě celkově ten vývoj, jako z těch interpunkčních smajlíků po ty emoji, který pořád vlastně se rozšiřují, nebo Facebook každý rok udělá skoro nový design jako těch emoji. No, co se týče celkově pohledu, tak rozhodně souhlasím, že když je to text, kde trochu o něco jde, jako třeba nabídka práce nebo něco, takže pokud to není fakt člověk, o kterém někdo ví, že tohle neřeší, tak tam úplně jako nepatří, myslím. Ale jakmile je to jen trošku neformální, tak už s tím nemám problém. Když je to prostě v přátelském duchu třeba ta zpráva a tak, a není jako striktně neutrální sdělení. Jakmile není neutrální, tak mi to nevadí, tak asi bych to řekl. A jenom k té interpunkci velmi rychle. Mě to strašně baví, já jsem vlastně o tom dělal už víckrát příspěvek, možná poprvé na Twitteru a pak i ten barevný na Instagramu. A tam se mi sešla spousta lidí, kteří jako se mnou souhlasili a nesouhlasili. Já vlastně nemám rád jako esteticky, nemám rád, když skončí věta, teď tam někdo šoupne prostě toho smajlíka nebo jakýkoliv obrázek a udělá tečku za to. Mně to prostě nesedí, mně to sedí jedině v tom případě, když to nahrazuje to slovo. Jako třeba koupil jsem si auto, teď tam dám ten obrázek auta, tak tam to má logiku, jako, když to nahrazuje to slovo. Ale jakmile je to ta emoce, tak mě to vždycky prostě vadilo. Mě to vždycky vadilo, že ta tečka tam je prostě sama.
Jo, to prostě patří za písmeno, ne za obrázek. Jo. Ale to jsem prostě napsal taky trochu jako trolling, protože jsem věděl, že tam se seběhne spousta lidí, kteří to právě píšou tak, jak se mi to nelíbí. A začnou mi přesvědčovat, že ne, že to dává větší smysl. Takže já, když dávám smajlíka za tečku, tak to podle vás dělám dobře. Jo, tak to dělám vždycky já. Když ukončím prostě větu, tak jak mi to říkají pravidla pravopisu a pak si tam žoupnu, že se směju. A pak dodám další větu. Tak jako prostě vlastně něco podobného je zvyk v žurnalistice, že když je nějaký interview, rozhovor teda, tak se často taky píše do závorky smích, že jo. A taky jsem to už viděl mnohokrát včleněno jako dovnitř i za tu větu, tu závorku. Já jsem tady měl ještě připravenou otázku, na kterou jste částečně odpověděl, a když jsme se vlastně bavili o tom, že děti dneska jako méně čtou, jo. Tím se ale, to je možná za mě trošku zavádějící, protože ono se tím asi většinou myslí to, že děti čtou méně jako tištěná média typu knihy. Nicméně já se třeba potkávám s tím, že děti hodně čtou texty v počítačových hrách, jo. Nedávno třeba vyšel Baldur's Gate 3, nejdosáhlejší hra vůbec, tuším, má plácnu 6 nebo 8 tisíc stran prostě textu. Ty děti to často hrajou v angličtině, což je za mě jako úplně úžasný. Já si třeba čekám na češtinu do dneška. Takže mně přijde, že to nemusí být vždycky pravda, že to je trošku zkratka. Vnímáte to třeba podobně, nebo na to máte úplně jiný názor? Tak oni hlavně ti lidé, co říkají, že málo čtou, tak oni vlastně neuznávají moc jinou tu četbu než beletrii, že jo, vlastně. Takže myslím, že si uvědomují, že ať jsou to titulkovaná videa na TikToku, nebo to jsou ty hry, že tam taky texty jsou, jo, ale nepovažují to jako za tu za ty texty, které je někam posunou nebo je vzdělají, což vůbec taky nemusí být pravda, že jo, v těch videohrách je spousta deníků, map a všeho možného, co ten hráč musí zpracovat, když to chce hrát pořádně. To znám, mám rád RPGčka od jak živa. Příběhové hry. Ale vlastně já bych se ještě chtěl vrátit k jedné věci, protože nechci na to zapomenout, jestli můžu trošku se odbočit zpátky. Určitě. A my jsme vlastně se bavili o tom, jaký mají lidi, ať už já nebo kdokoliv jiný, celkově názor na tu komunikaci mládeže. A bavili jsme se o tom, jak ty anglicizmy vnímají. A já bych řekl teda, jestli mě má něco vadit, jo, tak mě vadí ne to, jestli použijí první, druhé, třetí nebo čtvrté slovo pro to vyjádření toho významu, ale co mě občas trochu vadí, a na sítích si z toho dělám často srandu, že mi přijde, že často jako mluví o ničem. Jo? Že ne tak, jak se to říkalo jako dřív o ničem, jako když to ten dospělý třeba boomer nějaký považoval za nepodstatnou debatu, jo, která pro ty děti byla podstatná, ale ho to prostě nezajímalo, hodnotil to negativně. Já často slyším, že se baví a jako tam není obsah, jo, nebo strašně dlouho z nich leze ten obsah prostě. Jo, 2 holky 15leté na nádraží se tam baví a já to kolikrát doslova cituju třeba na Twitteru, dokud to nezapomenu. Jo, a to jsou prostě dialogy typu jakože kámo, jako včera, hej, jako. Jo, druhá odpovídá zase, jakože jakoby to ne, hej kámo. Jo, a teď jako já čekám, kdy se dozvím něco, nějaký obsah. Jo, tak to už si říkám, že je trošku moc, že by to chtělo, aby tam té vaty bylo trošku míň, jako těch odpadních výrazů, jak tomu říkám občas, ale každý nějaký takový máme, jo, ale říkat v každé druhé větě jakože je něco jiného, než v každé větě 5krát. Jo, prostě. Já jsem třeba kdysi si kvůli tomu ten Twitter pořídil, protože já jsem strašně upovídaný a ne, že bych měl výplňový slova, ale mám jako rozvitý myšlenky, jo. Prostě to je jak zamotaná dálnice někde u Detroitu v Americe, jo. A já jsem si to prostě jako pořídil Twitter kvůli tomu, že tenkrát měl 140 znaků a mě to nutilo k tomu jako osekat veškerou výplň a jít přímo k jádru věci. Což je vlastně teda v kontrastu s tím, co vidíte u té mládeže dneska vy, jo. Jasně, v tom Twitter je super, no. Taky jsem to pozoroval u sebe a pak mě skoro i mrzelo, když se to rozšířilo na těch 280 nebo na tož teď. Zaplaťte si prémium a už tam můžete psát slohovky, že? Už jsme zmínili Twitter a sociální sítě a vy jste na těch sociálních sítích hodně aktivní. Ten váš obsah je hodně populární právě mezi dětmi. Mě by zajímalo, máte nějaké povědomí o tom, jaké třeba věkové skupiny ty vaše popularizační příspěvky sledují? Dá se to nějak odhadnout?
Odhadnout to by zas tak jednoduché asi nebylo, protože reakce tam vidím od všech generací, jako i pohlaví nepozoruju, nebo pozoruju. Žen je víc, které zajímá jazyk celkově, jo? Stejně jako češtinářek je mnohem víc. Ale já tam vlastně mám ten nástroj, statistiku jako tvůrce, tam můžu sledovat, jako z jakých regionů nebo jakého věku jsou ti followeri. A nejvíc to určitě je někde od toho středoškolského věku po mladší dospělé, no, někde 15 až 25. Ale to je třeba jenom největší zastoupení jako z hlediska hustoty bez aktivity, ale co se týče těch, co reagují nebo mi píšou, tak to myslím, že nejvíc jsou jako kolegové, kolegyně, maminky a lidi tak jako středního věku, které hodně zajímá prostě ten jazyk a často se ptají na nějaké zajímavosti. Což ti mladí prostě mě třeba sledují, ale tak jako milion dalších věcí a sice tam je to množství, ale ta aktivita nic moc. Ptal jsem se i proto, že mě napadlo, jestli jako učitel přizpůsobujete ten jazyk té cílové skupině. Tak neformální jsem fakt skoro vždycky. To musí být jako hodně vážná situace, abych já přepínal do 100% spisovnosti třeba. Neřeším to prostě, nemyslím si, že je to potřeba, ale určitě používám ty různé anglicizmy pro to jednak, abych ukázal těm mladým, že to znám, nebo že i češtinář to může používat, nebo tak nějak. A z druhé stránky taky proto, že to chci přiblížit těm starším právě, že děti tomu často nerozumí. No, já to vnímám docela podobně. Teďka jsem se potkal s jedním IT kolegou, který je jako, řekl bych, že je to velký gentleman prostě a ten mluví zásadně jenom spisovně. A můžu říct vlastně zkušenosti, že mě, protože já mluvím téměř pořád jako obecnou češtinou nebo nespisovně, tak mě to úplně trhalo uši, jo. Ve Sluníčku mladých bych řekl, že mě to úplně trigrovalo prostě, jo. A do jistý míry jsem se s ním pak o tom bavil, říkám, jako do jaký míry on to dělá jako nuceně. A on říkal, že když se k tomu jako opravdu nutil, protože chtěl mluvit jako stále spisovně, ale pak se mu to překlopilo jako do úplně přirozený mluvy. Prostě. Někdo se vlastně hrál s myšlenkou nás dva posadit do podcastu a řekli jsme, že lidem by z toho praskla hlava, protože já mluvím jako úplně jak než on. A přepínat, tak by řekl dneska switchovat mezi tady těma dvouma stylama, by prostě muselo být pro toho posluchače hrozně náročný. Já vždycky říkám, jako když je téma spisovnost, tak vždycky říkám, že ne, že bych neuměl mluvit neustále spisovně, ale že jako učitel považuji za důležitější, abych studentům dovedl vysvětlit, na co vůbec máme spisovnou češtinu a kdy třeba se hodí používat. Že to je ta lepší cesta, než pořád ty do nich tlačit jako násilně, ale vlastně jim ani neříct jako proč. Jo, což někdy ani vlastně nejde, protože kdyby chtěli vysvětlovat, proč by pořád měli mluvit spisovně, tak to ani vysvětlit nemůžou. Jako můžou je do toho nutit a říct prostě, budeš mluvit spisovně, protože ti to říkám. Jo, ale na tom jazyce je krásné to právě, že má ty jednotlivé vrstvy a že může každý mluvit trošku jinak. Že? Jak jsem vás oba dva poslouchal, tak mně z toho vychází, že vlastně jinými slovy říkáte to též, že když někdo mluví spisovně a je to pro ně přirozené, tak je to v pořádku, ať si tak mluví. Když někdo mluví nespisovně a je to pro ně přirozené, tak je to taky v pořádku, že zkrátka pro toho učitele nebo i pro toho člověka, který má někomu něco předat, je důležité, aby byl autentický. Já se tedy přiznám, že některým těm věcem nerozumím třeba, ale vždycky se snažím aspoň zjistit jako ten význam, anebo se třeba zeptám přímo těch dětí. A musím říct, že to naopak beru jako něco, co mě obohatí. Jo? Něco, co prostě mě zase přiblíží k té generaci a vůbec to neberu jako něco špatného nebo něco, čemu bych se smál. Pak jsou ale takové výrazy, které třeba já si myslím, že je nějak chápu, ale oni mají jiný význam. Co třeba takový red flag, jako červená vlajka, to já chápu, že to je něco jako nějaké nebezpečí, ale vůbec nevím, co si pod tím představit. A tuhle jsem slyšel, jak říkal pan Vepřek, že se bavili dvě holky taky a ona říkala, no to je totální red flag tohleto. To je jako stopka, ale jako v něčem, co by, no nečekaně, že jo, v něčem, co by mělo pokračovat, ale jako třeba, když řekne
U kluka je pro mě nespisovnost red flag třeba, že jo, tak prostě, když bude kluk mluvit nespisovně, tak ztratí o něj zájem prostě, nebo nikam to nevede, jo, a prostě něco takového, nebo tak to vnímám já, nebo z toho, jak jsem se s tím setkával sám. S tímhletím klukem a s tím chozením souvisí další slovíčko, které já jsem si dlouho myslel, že to je podstatné jméno, ale teď jsem to slyšel i v trošku v jiném významu a to je crush. Samozřejmě ten základní význam je jako někdo, do koho je člověk zamilovaný, jo? Ale já to často, když jsem to vídal ve filmech, v seriálech nebo v nějakých dialozích na internetu, tak často tam ještě vidím takový přídavek významu v tom, jako že to je jakoby tajná láska nebo někdo, jako na koho fakt tak strašně moc bychom chtěli chodit, jo, ale třeba 5 let mu to neprozradí, jako ten člověk, že do něho je zamilovaný, jako, tak tam je to takový deep crush. Já jsem se minul, jak jsi říkal, ten red flag, jo, tak teďka je vlastně na Threads, na sociální síti Threads, teďka jako hodně trenduje vlastně jako, jaký jsou vaše red flagy ve vztahu, jo. A já to vlastně jako vnímám, že to nemusí být jenom jako třeba stopka, ale já to třeba vnímám tak, že to je takový jako varovný signál, že je něco blbě. Jo. A vím, že jsem se pak potkal ještě s jedním slovíčkem, co tady na vás máme připravený, a to je někoho vyghostit. A to se často používá. Minul jsem slyšel i v jednom podcastu, kde 2 mladí kluci s panem Procházkou, vlastně se starším pánem, kterýho bychom hodili jako do kategorie boomerů, nebo děti mladí lidi by ho hodili jako do boomerů, tak vlastně on říká, jako, že by ho vyghostili, že on ten pojem znal a ono se to často jako stává třeba zaměstnavatelům, jo, že vy si jako vezmete studenta na brigádu, prostě do restaurace a on vás prostě vyghostí, tak jestli nám ten pojem můžete jako ozřejmit. To zase jenom z těch interakcí, co jsem zažil, tak vnímám jenom ten význam, jakože utneme komunikaci s někým. Prostě někdo třeba má týdenní vztah, který ho přestane bavit, že jo, a s tím druhým přestane jako totálně komunikovat, jako by nebyl. A čeká prostě, až přestane otravovat, jo, nebo tak nějak to vnímám. Nechce prostě řešit to, že se s ním bude rozcházet, natož osobně. Prostě místo toho nekomunikuje vůbec a vyřeší to takhle. Já bych se ještě moc rád zeptal na pojem, který nejspíš chápu správně, ale strašně moc by mě zajímalo, jak vznikl, jaká je etymologie toho pojmu, a to je chábr. Chábr, já o něj nevím, odkud je přímo původ, teda co se týče jazyka, nevím, z jakého jazyka to pochází, ale vím, že by to mělo být z vězeňského slangu s významem nejlepší kamarád a v tom se to vlastně používá i u té mluvy mladých, jdeme s chábrama někam, že jo, a tak. Já vám možná řeknu, co to spopularizovalo, a byla to hra Cyberpunk 2077, která vyšla teďka střelím od voka třeba 5 let zpátky a na ní se teda hrozně dlouho čekalo a tam se to slovo chábr objevilo. Oni totiž jako nevěděli přesně, jak přeložit nějaký španělský výraz, který tam tuším jako byl, který se používal jako španělský výraz v angličtině vlastně, jo, který byl tady k tomu vlastně jako velmi podobný, bylo tak jako synonymum, by se dalo říct, ale v španělštině. A oni vlastně jako hledali nějaký slovo, právě sáhli do argotu a vytáhli tam někde chábra, jo. A vlastně v té hře se to hrozně rozjelo, ono jak kolem toho pak bylo spoustu hypeu, že další takový výraz kolem té hry, tak to slovo chábr se chytlo a mě strašně teda překvapilo, že i spousta mladých lidí, kteří tu hru vůbec nehráli, takže to slovo najednou bylo jako hrozně populární tady u nás. Jo. No já ještě, když už jsme zase u těch videoher, tak já ještě vzpomenu svou vlastně asi nejoblíbenější věc, což je F. A to jsem vlastně netušil, odkud to pochází. Ve významu, dnes se to používá ve významu prostě rest in peace, že jo, odpočívej v pokoji, ale přišlo to, že jo, v tom roce 2013 nebo 16 bylo Call of Duty, jedna z těch mnoha variant v té dlouhé sérii a vlastně tam v té byla situace na začátku hry, že jo, kdy probíhal pohřeb jako spolubojovníka z války a hráč vlastně sledoval pasivně to video, kde probíhá ten pohřeb a najednou se video zastavilo, že jo, a hráč měl zmáčknout jakože funkční klávesu, aby vzdal hold padlému, že jo, a té herní komunitě, hráčské komunitě to přišlo strašně weird, cringe, prostě špatně. Proč tam musíme jako
čekat s tím videem a pak ještě mačkat jako jednu klávesu. A nějak se to rozšířilo původně velmi rychle ve významu jako fail, že jo, prostě to je jako selhání těch tvůrců, ale pak se to vlastně vrátilo v té globální internetové herní komunitě k tomu významu, co vlastně původně byl v té hře, takže odpočívej v pokoji. A na mě to vyskočilo, když zemřel Karel Gott, a říkám to na přednáškách pro učitele, jakože takhle jsem se s ním setkal. A že prostě za 5 minut tam bylo 1000 komentářů na Instagramu pod tou zprávou smutnou a minimálně většina mírná bylo nic jiného než f. A já říkám, to je jaký virus nebo co, a pak jsem to googlil a jako zaujalo mě, co je jako dnes vlastně v té internetové komunikaci možný, jo? Že se vlastně rozšíří jedno blbý písmenko globálně za chvilku ve významu jednom a za 14 dní v druhém. Jo? A když to srovnáme s tím, jak někdo použil nebo přejal nějaké slovo třeba z té němčiny a prostě jak trvalo tady 100, 200, 300 let, než se začalo používat třeba i na Moravě a nejen v Čechách, jo? Než tam prostě to všemi těmi pěšími a koňskými procesy jako lidi donesli, to používání toho jazyka. A teď prostě člověk luskne prstem a něco nového je v jazyce po celém světě. Že? Taký pěkný jako srovnání toho, jaké jsme době. Mně se strašně líbilo, jak teďka češtinář naprosto přirozeně použil slovo googlit. To je, myslím, krásný příklad toho, jak ta čeština se obohacuje právě těmihle výrazy z angličtiny, ale mně třeba ten výraz googlit připadá i takový jako velice jako takový vtipný, hravý, kreativní, že to je právě to, jak ta čeština krásně jako asimilovala to anglické slovíčko. To je podle mě docela jako naopak jako zábava. No jasně, tak kdybychom říkali, úspěšně jsem použil funkci vyhledávání na prohlížeči Google, že tak to bude taky moc pěkný, ale na to nemáme čas. No, já třeba si přiznám, že já jsem takový trošku jako Google hater, takže já se často snažím jako vyloženě používat slovo zkusit to vyhledat, abych jako nepoužil jako čím se to má vyhledat, jo, protože vlastně dneska v době jako AI, kdy máte jako všechny GPTky, copiloty a já nevím, cloudy a další věci, tak se to možná třeba časem změní, jo. Ty si, Pavle, ještě použil slovíčko felit. Co to vlastně znamená felit? Jo, tak nevím jak kolega, ale já slovo felit vlastně beru jako, že bych to trošku spojil s tím chillem, jo. Felit je jako s někým pobít, jako s někým strávit čas. My jsme dřív říkali, hele, když jsem byl já mladý, což je nějakých 20 let, tak my jsme chodili zevlit, jo. Takže my jsme chodili prostě na entru zevlit ven, jo. Ale to zevlit bylo takový, že nemáš co dělat, ale my jsme často měli co dělat, jo. A to vlastně tenkrát to slovo felit ještě jako nebylo. Takže dneska bych tomu řekl, že jsme dřív šli jako pofelit s kámošema. Šel si prostě ven, kde se jako poflakoval, nic jako konkrétního si nedělal, takový to jako pobývání. Takže já to vidím takhle, co pan Vepřek? Já jsem chtěl říct jednoduše jako trávit čas s partou, no, nebo něco takového. Většinou venku. Což je dobrý, že ještě chodí ven teda. Mě by ještě strašně zajímala jedna věc, na kterou já mám názor, který vím, že triggeruje strašně moc učitelů. A strašně moc učitelů se mnou v tomhle nesouhlasí. Tak já neschválně neřeknu, co si o tom myslím, ale nejdřív se zeptám vás, jaký máte názor na povinnou četbu? Mám takový názor, že určitě bych ji nehodnotil jako něco zlého, ani jako něco nutného v životě těch studentů. Hlavně jde o to, že ten seznam, ze kterého si mají vlastně vybrat, kde jsou různá období, světová, česká literatura, tak by možná mohl být dělaný v tom smyslu, že jako by nevadilo, kdyby si někdo vybral 10 knížek a všechny byly třeba z druhé poloviny 20. století. A nemusela tam být zastoupena ty jednotlivé éry prostě a to, co třeba oni vůbec nechtějí číst. Jo, pokud vůbec chtějí, že jo. A realita je taková, že většina z nich to stejně nečte. Prostě čtou si samozřejmě nějaký výpisky a nějaký zhrnutí, co si někde stáhnou, nebo zaplatí někomu tam prostě za balíček dokonale zpracovaných knih, jo, což většinou je strašná kvalita. Ale celkově myslím, že to tam jako patří, ale ta možnost volby toho, co budu číst, by měla být větší. Já bych to udělal jednu jako doplňující, jo, že jsme fakt už dlouhý, ale já jsem dělal maturitu relativně jako nedávno, jsem si ji prostě dodělával tak jako ze srandy a setkal jsem se s tím, že i mladší studenti, co s náma byli v té smíšené třídě, ale i my jako dospělí dálkaři, jsme prostě skočili všichni jako na audioknihy.
A já to třeba vnímám jako pozitivní, že ty mladší právě nešli po těch zkráceninách, ale prostě si to jako pustili jako audioknihu a jo, holky třeba při sportu prostě nebo při něčem jako poslouchali. Jak se na to tváříte třeba vy, na tohle jako formu umožnit třeba studentům to jako fyzicky nečíst, ale poslouchat to? Tak to oni určitě můžou, že jo, to je jedno, jestli to přijmou v textové podobě nebo v mluvené podobě, ale jde o to, aby pokud možno se potkali s celým tím textem. A vůbec nic nemám proti audioknihách, není to zatím nic, co by mě nějak oslovilo, i když spousta kamarádů i z řad učitelů, učitelek prostě miluje audioknihy, ale já to mám nějak to čtení spojeno s tím, že když už čtu, to je něco, co mě baví a co chci číst, tak mám rád to, když se to odehrává v mojí hlavě jako mými hlasy nebo tím, co já si představuju, včetně toho, jak mluví ty postavy třeba. Jo, a vlastně mi to vnucuje takovou danou formu jako toho příběhu v podání toho jednoho prostě předčítajícího. A mám to radši jako po svým, no, když se to odehrává v mé hlavě, ale určitě bych to dokázal poslouchat. Pavle, já jsem si neuvědomil, že ty jsi vlastně relativně čerstvý maturant. Nedá mi to ještě se nezeptat na podobu maturity z češtiny. To je taky hodně takové kontroverzní téma, z mého pohledu tedy. Změnil byste maturitu z češtiny, nebo je tato forma, která teďka je jako adekvátní? Myslím, že to není nastaveno nějak zle, že ukázat prostě schopnost slohové tvorby textu, prostě dát dohromady smysluplný text. To bych určitě nevyřazoval ani náhodou. K té četbě jsme se vyjádřili a co se týče didakťáků, což je vlastně věc, kterou já řeším hodně moc často, už tady 11 let, tak tam myslím, že často je ta kritika jako taková buď neoprávněná, nebo zní z úst někoho, kdo tomu úplně nerozumí, ale myslím, že na těch testech je moc fajn, že tam jsou různé oblasti jazyka, že se tam nedávají prostě ty nejtěžší věci, co by se tam mohly dávat vlastně podle toho, co všechno maturant má umět, tak ten test by jako mohl být reálně for real prostě mnohem těžší. Jo? A nikdo by nemohl říct Cermatu ani Popel, protože těch věcí, co mají umět studenti, je mnohem víc, než že jim tam dají jako nejznámější autory ze všech, jako vždycky, a z pravopisu ty jednodušší věci z větného rozboru, teď už tam třeba jsou úplně ty nejjednodušší věci jenom. A pořád těch maturantů podivuhodně moc, kteří jako řeknou, že to bylo strašně těžký, ale za to úplně asi nemůže jenom Cermat. Jako. A kdyby to bylo ještě lehčí ty testy, tak já už bych to bral skoro jako směšný, jako tu náročnost. A když si vezmeme, že vlastně 22 bodů z 50, čili 44% je jako ta hranice, kterou musí překročit, což kdekoliv na vysoké škole, jakékoliv zkoušky spotkají s tím, že potřebují třeba 70, 75, 80%, že, aby měli Ečko a nebylo to červený. Tak myslím, že tam je spousta věcí, jako na co si nemůžou vůbec stěžovat maturanti a že je fajn, říkám, že to zabírá různé oblasti jazyka, že to není prostě třeba z 50% pravopis. Jo? Jsem rád, že tam musí řešit především pochopení informací, práci s těmi informacemi, vyhodnocení toho, co bylo v tom textu řečeno. Mohlo by to být zkrátka mnohem horší, jako celkově. Budeme muset bohužel končit a já musím říct, že to povídání s váma s oběma bylo pro mě strašně zajímavé a obohacující. Zároveň je mi jasné, že prostě do toho dílu se nám nevejde všechno, takže mám ještě takový jeden tip pro naše posluchače. Pavle, já vím, že ty neustále aktualizuješ svůj boomerský slovník, nebo můžu tomu tak říct, co to vlastně je ten tvůj slovník, který jsi kdysi vytvořil a pořád ho aktualizuješ? Jo, já jsem kdysi udělal slovník kybermládeže a pak jsem to vlastně na podnět, když o tom psali, tuším, že na Živě nebo na Ednesu, tak to pojmenovali jako slovník pro boomery a to mi přišlo jako přesnější. Takže udržuju teďka takový slovník pro boomery a přímo na slovník.xyz, protože jak se říká, že tam jsou taky ty výrazy generace Z, tak já tam vlastně dávám i generace X a Y, že jo, což jsme tady teďka možná asi všichni tři dohromady, když bych to tak jako vzal. Z nám tady chybí asi. Ale takže na slovník.xyz si můžete najít slovníček,
kde je vlastně webová forma, kde stačí zadat jakýkoliv z těch slov, co jsme tady dneska řekli a většinu z nich by to mělo přeložit a spousta jich tam teda chybí, ale přibudou tam během prázdnin. Takže nejdéle v září, pokud ten díl budete poslouchat zpětně, tak i ty slova, které tady padly dneska, tak tam budou. Aktuálně jich tam je asi 101, dalších asi 150, těch mám teďka připraveno přes prázdniny tam dosypat. Takže pokud byste nerozuměli řeči dnešní generace Z, nebo i nějakým výrazům, které jsme používali my, Y, a nebo Václavovi Xaři, tak vlastně to tam můžete dohledat a pak můžete taky trošku zaflexit a být v chillu, že vás ty mladí doslova nerozcupou. Já se podívám určitě. Pánové, já vám oběma děkuji a přeju vám, ať máte pohodové léto a protože jste oba aktivní na sociálních sítích, tak vám přeju také, ať máte hodně spokojených followerů. Děkujeme. Děkujeme a buďte v chillu. Naslyšenou. Slyšeli jste Kipcast Václava Maněny a Pavla Matějíčka. Tento pořad pro vás připravuje Národní pedagogický institut České republiky.